Vítáme všechny diváky u sledování tohoto mimořádného zápasu, který spolu svedou zápas, svede tým Fuj ve fialovém a hrají proti týmu Frimet z Polska. Tým Frimet příliš neznáme a proto si je zazoomujeme. Tým Frimet evidentně probírá nějakou taktiku. Zdá se, že kapitán kreslí něco na tabulku a vypadá to, že ho zbytek týmu poslouchá. Oproti tomu, co se děje v táboře Fujů. V táboře Fujů promlouvá Vojtěch Palouš s číslem 52. Stojí uprostřed kolečka a pravděpodobně vyžaduje od celého týmu maximální soustředění. Do začátku zápasu zbývá zhruba 3 minuty a postupně si celý tým představíme, podíváme se na hráče, seznámíme se, vysvětlíme si to a bude to naprostej libec. V tuto chvíli tým čítá, když vidíme, že v pravé straně záběru se ocital, ano, je to Ivo Petr. Mimochodem, když už jsme narazili na jméno Ivo Petra, který se stále skrývá v pravém rohu záběru a opět vidíme Ivo Petr, opět zase vystrčil plešku a vypadá to, že se už přidává Ivo Petr. Teď je veselo, teď je v týmu veselo, teď proběhl nějaký dobrý joke. Vypadají docela vypohodněně chlapci. A je to tady. Je to tady, guys.